Dobrý den, vítáme vás u našeho dalšího Míra vysílání a tentokrát speciální adventní edice. A protože se blíží Štědrý den, blíží se Silvestr a to je takové období třpitek a krásných outfitů, veselých, lesklých, šatičkových, sukínkových. Abyste zazářili. Aby vám Ježíšek něco přinesl vůbec, našel vás pod tím stromečkem. Abyste házeli prasátka. Tak jsme si pro vás připravili dneska kolekci lurexu, který se zase znova vrací. Svetříčky. Jestli chce Klárka vám ukázat. A nebo jestli chcete vyset na vánočním stromečku jako ozdobička. Jsou na to úplně výborné. Lehká třpitka. A opravdu lehoučká, nic velkého. Taková decentní třpitka, pak máme takhle ještě stříbrný. A kdo by chtěl, tak i takhle do zlata s roláčkem. Jo? Takové lehčí. Jsou velmi splývavé, ačkoliv máme zažito, že lurex musí být takový drsný a štípavý, tak v tomhle případě tak není. Byli jsme sami dost překvapené, že ty svetříčky jsou fakt velmi příjemné. Jsou prošité takovou stříbrnou nitkou nebo zlatou nitkou podle barvy. A pak je tady ještě takovej více třpitivý, krásný, jemňoučkej, lehce oversizeový svetřík s mašličkou vzadu. Tam je super, že regulujete vlastně tu lodičku vepředu, když si povolíte, zužíte mašlička, tak to tady je. Vlastně ta lodička je užší, když povolíte, je širší podle toho, jak potřebujete. A zase svetříky jsou super na zakasání do kalhot, dají se zakasat i do sukně. Kdo rád nosí nějaké úzké kalhoty, ne široké, nebo nějaké legíny, třeba teď se nosí hodně ty alá kožené, koženkové legíny, tak úplně super věc, opravdu si to jenom zakásnout, zadní díl nechat venku a vypadá to velmi elegantně. Co se týče sukínek, tak máme tady sukínky, které nikdy nevyjdou z módy, což jsou plizované sukínky. Tyhle ty jsou lesklé, podívejte se, jakou parádu s nima uděláte. Takhle bordo, nebo tmavě modrá. A nebo takhle, co tu máme? Tohle je nějaká ekru smetanová. Tohle je zase Itálie, tady to je naše produkce, každý je trošku jiný. Má to počívku? Má to počívku. Myslím, že má to počívku. Má to počívku. Pak jsou tady zase sukínky, které také nikdy nevyjdou z módy, a to jsou tylové sukínky, splývavý tyl, není to ten tvrdý tyl, je splývavý, zase má počívku. Skvělá volba, řekla bych i na plesy, nejenom ke stromečku, velmi elegantní, můžete to rozsvítit i nějakým barevným topem, tím, že vlastně obě sukínky jsou takhle v neutrálních barvičkách. Pak jsme ještě k těm plizovaným zapomněli tady na tu puntikatou krásku, kterou tady máme, poslední kousíček, taky velmi pěkná. A je krásně splývá, nedělá makovou panenku, ale krásně splývá, takže vlastně jde krásně podél těla. Třeba takhle i k té bílé košili, jo, černobílá kombinace, úplně skvělý. No a pak tady máme naše extravagantnější sukínky. Poslední dva kousky, teď poslední týden se téměř všechny prodaly, měli jsme i černou, i tmavě modrou, jsou takové šusťákové, balónové. Tady tu mašličku si můžete různě utahovat, nebo si hodit jenom uzel, nemusí tam být mašle, nebo do té sukně má poutka, můžete hodit i jakýkoliv jiný páseček. A jsou tam takhle vsadky, takže to vypadá opravdu a drží to hlavně, jak je to ten šusťák, tak ono opravdu je to právě naopak taková ta dominanta, že je to jako zase více tak jako nařasené. A mají kapsičky, viď? No určitě, jasně, najdi si svou kapsu, přesně tak, viď? Našla si? Už mašinou. Já už jsem si tady vzala další, což je takový mistrovský designérský kousek od jednoho italského návrháře, takže kdo by chtěl něco extravagantnějšího,
Taky super, super věc. Máme tady ještě dvě, tyhle ty sukínky jsou krásné. Ty to vytáhla. Tak a teď se blížíme trošku k tomu štědrovečerní večeři, či na ples. Nebo kam vyrazíme, Kláry? Tak, a je to butiku. Do butiku. Jsou vlastně krásné tyhle ty šatičky. Plize, tady dole splývavé, výborný výstřih. Tenhle výstřih má výhodu, že sluší i menším prsům, i větším. Tady vzadu bych vypíchla ty žabičky, které se krásně podle potřeby roztáhnou. Takže opravdu tyhle šatičky sedí skvěle od velikosti SK až do velikosti LK. Krásně se přizpůsobí. Takže může se být můžete najíst. štědrovečerní večeře, může být nabitá, může být i polévka, hlavní chod a hlavně cukroví. Takže tady přesně se vám to krásně napne. Spadlý rukávek, takže nedělá to zase prostě velký ruce, krásně to splyne, splývá. Ano, a některé mají takhle plizované rukávky, některé mají jenom splývavé rukávky. Doporučujeme, tyhle šatičky jsou krásné. Nádhera. Ano. Tak. Máme hotovo? Máme hotovo, tady dá. Takže to je všechno z naší slavnostní kolekce a my máme otevřenou určitě až do Vánoc, takže se na vás těšíme, pakliže byste chtěli přijít něco vyzkoušet nebo napište, volejte. Tada!